setkání a to vám doporučuji, když chcete mít opravdového kamaráda, tak nikomu nepodlejzejte. Zkuste se s ním pohádat a tím si jednak přesníte, co vy sám chcete, dozvíte se, jestli je to přijatelné a zjistíte taky, nakolik ty vaše nápady nebo myšlenky jsou přitažlivé pro ostatní lidi. A já jsem, přítel, já si myslím, že jsem byl, jak se tomu říká, můj vzácný oponent. A akorát bych škrtnul to vzácný, protože já jsem jeden kritika, neznám, neumím vést stán, ani mě to moc nebaví, ale umím jednoduše říct, co si myslím, že si dalo dělat. Myslím si, že takový neplacený oponent někde, že je možná důležitější než ty placené funkcionáři, který, když budou blbě radit, tak prostě už si nikdo příště nevezme. Takže já jsem takhle dlouhodobě byl vnitřní opozicí, dále se to tak říct. Myslím si, od Havla nevyžádaná funkce, on si myslel, že si na všechno stačí sám, podobně jako Halík. On uměl mluvit o všem, aniž by cokoliv řekl. Co byste mu mohli vytknout takhle. Nakonec jsem vlastně mu zahrál, když umřel, tak udělal Leoš Válka z Roxu, udělal takový oheň na kampě a tak mi zavolal, abych tam přijel něco zahrát, byla strašná zima a já jsem se, když jsem dohrál, tak jsem se obrátil tomu ohni zády a bylo mi strašně dobře, jsem si říkal, to je hrůza, tady umřel prezident člověka a ty se spokojíš s tím, že ti je teplo. No a najednou jsem ucítil strašně píchání, takový žár, protože přirozeně nějaký scout tam hodil poleno a všechny ty jiskry přistály na těch mojich kalhotách, takže já jsem zažil to, co ten vnitřní oponent má zažít. Takže ten vůči komu se obracíte, vám to dá najevo, i když už fyzicky tady není, takže jsem to bral tak, jakože Havel mě poslal ty jiskry, abych se trošku zpamatoval a probudil. No a ty kalhoty děravé